Tak. A tohle souvisí trošku s tím, o čem jsem mluvil, to se můžete podívat. Tohle je, prosím vás, z Bajkalu, tam je zima podle mě nepřetržitě. A tahle paní, ta jezdí už 40 let, její přes 80, každý den takhle na poštu. Máte se výborně. Podívejte, a je to kousek na tu poštu. Hned za jezerem. No, takovej brouček takhle jezdí. No tak to je jedno. A tohle druhý, to jsou problémy z Ameriky, s tím, jak to klouže. Tak tady vidíte, jak rozvážeč balíčků to chce lišácky vymyslet. To nevyšlo. A teď jak zpátky. A tenhle, k tomu já mám blízko, ten to řeší hlavou. Ten prostě minometem si udělá pořádek a na závěr to zapije. Takže to by bylo pro dnešek všechno.